Jmenuji se Petr Mařáz a jsem Asset Protection Manager, manažer na ochranu majetku. Jmenuji se Štěpán Smolon a jsem projektový manažer na divizi průmyslových zakázek. Původním zadáním klienta bylo zautomatizovat určitý proces a zároveň eliminovat papírovou formu, to znamená proces převést do digitální podoby. Původní řešení klienta spočívalo v tom, že tam měl software, který už nereflektoval jeho potřeby, například proškolení BOZP či vstupní instruktáže do objektů probíhalo v papírové podobě. Každý návštěvník v podstatě i každý řidič, který do objektu vstupoval, tak musel podepsat několika stránkovou papírovou verzi vstupního proškolení, vstupní instruktáže. Máme tady jak fyzickou strhu, tak i technologie M2C Log pro evidenci vjezdu vozidel a osob. My tady máme několik typů vlastně vjezdů, ať je to kamionová doprava, tak jsou to osobní vozidla nebo náš pražský rozvoz. Každý typ dopravy se zadává do jiného systému a systém M2C Log využíváme pro vozidla naše rozvozová a pro vjezd osobních vozidel. Řešení spočívalo v tom, že jsme pro klienta navrhli funkcionalitu whitelistů, to znamená, vytvořili jsme seznam žádoucích osob v areálu, a to jak pro řidiče, tak pro určité okruhy osob vstupujících pěšky. To znamená, dnes po čipnutí kartou si řidiči sama otevře závoda, protože dochází v podstatě k ověření informace, k párování informace o vstupu čipnutí karty s whitelistem v M2C Logu. Nám to vlastně zjednodušilo, urychlilo průjezdy, zrychlilo nám to odbavení osob, došlo vlastně k tomu, že se nám data zpřesnily v systémech, můžeme si plánovat vlastně ty očekávané návštěvy, víme, kdo nám přijde do objektu. Zároveň je zde zachován prvek aktivní kontroly fyzické strahy, protože tam má možnost na tabletu vidět přímo fotografii vstupující osoby a přímo tak porovnat, jestli skutečně vchází ta daná osoba, která vcházet má a je k tomu oprávněná. Dále umožňuje vyfotit nebo pořídit fotografii nákladové plochy vozidla. Data, která se do systému vstupují, jsou ukládány do elektronické historie. Ta klient má velice podrobnou statistiku denních průjezdů, protože každý průjezd vozidla je v systému zaevidován samostatně. Klientovi velice děkujeme za to, že v nás už dlouhá léta vkládá důvěru a stejně tak, že v nás tu důvěru vložil i při spolupráci na tomto konkrétním projektu.